Vítám vás na online semináři společnosti Andres a Hauser. Dnes jsem si pro vás připravila téma Můj Andres a Hauser, jedna registrace, více možností, kde bych vám ráda ukázala nové funkce osobního účtu a zároveň připomněla, jakým způsobem nás můžete online poptat nebo objednat. Na začátek mi dovolte, abych se představila. Jmenuji se Veronika Patáková, ve společnosti pracuji jako internal sales engineer a zároveň mám na starosti osobní účet. Ještě než přejdu k novinkám, tak bych vám ráda řekla něco k organizaci semináře. Všichni účastníci mají vypnutý zvuk, seminář je nahrávaný, nahrávka bude k dispozici, vaše dotazy můžete vkládat do četu a budou zodpovězené na konci semináře. Na čet se dostanete pomocí červené šipky, pomocí které se vám rozbalí tento panel. Kliknete na šipku Question a sem zadáte svůj dotaz a dáte odeslat. A teď už k samotným novinkám. První novinkou je jedna registrace více portálů. Pomocí jedné registrace máte teda přístup do více portálů. Jedná se o to, že v minulosti jste měli možnost mít přístup i do servisního portálu, ale museli jste se extra re registrovat. Nyní máte tu možnost pouze jednou registrací a zákazníci, kteří měli doteď přístup do servisního portálu, tak mají zároveň přístup do osobního účtu a obráceně. Další novinkou je jednoduché stahování dokumentů z vašich nabídek a objednávek, kdy vlastně kliknete, tady jak vidíte, ten žlutý rámeček na stažení dokumentů, proklikáte se, pro jaké přístroje požadujete, jaké dokumenty a vlastně máte to k dispozici po dobu 6 dnů. Určitě oceníte aktuální dodací lhutu v nákupním košíku. Jedná se o dodací lhutu včetně dopravy. Doprava je cirka 3 dny. Další novinkou je možnost změnit dodací adresu. Dodací adresu můžete změnit jak v online poptávce, tak online objednávce. A poslední novinkou jsou seznamy oblíbených položek, kdy máte možnost si vaše položky uložit do seznamu. Můžou tam být uložené. Případně můžete jedním kliknutím vložit do nákupního košíku a jednoduše objednat. A tohle všechno bych vám ráda ukázala interaktivní formou na našich stránkách. Pokud ještě nemáte osobní účet, můžete se jednoduše přihlásit na našich stránkách. Pravo nahoře, zde je přihlášení. Na to, když kliknete, tak uvidíte tu registraci. Jak už jsem říkala, registrace je jenom jedna, čili pokud jste, v minulosti, pokud jste se chtěli v minulosti zaregistrovat na servisní portál, tak jste šli přes okénko Servis a technická podpora. S tím, že to už teď dělat nemusíte, můžete kliknout jenom zde vpravo a zaregistrovat se. Když kliknete registrovat není, objeví se zde registrace, pakli, že nemáte zákaznické číslo, dáte ne, a zde vyplníte vaše údaje. O společnosti a samozřejmě dáte, že přijímáte naše obchodní podmínky a dáte odeslat. Vaše žádost o registraci přijde k nám. Vy máte zatím instantní vstup a my vaší registraci dokončíme, tak aby ten přístup byl plný. Teď bych vám ráda ukázala veškeré ty novinky, jak už jsem říkala. Já se tedy přihlásím do svého účtu, zadám přihlašovací jméno, což je e-mail, zadám heslo a dostanu se na svůj osobní účet. Zde kliknu na můj endres Hauser a zde vidíte náhled osobního účtu. Zde máte své nabídky, objednávky, uložené seznamy, oblíbené položky, projekty, to, jsou, tak, to je zpráva větších nabídek. Zde jsou servisní služby, softwarový portál a Netilion. A zde dole máte své kontakty, ať už na externího obchodníka, interního obchodníka, anebo na kolegyně z logistiky. Samozřejmě i na naše prodejní centrum. Jak už jsem říkala, můžete si jednoduše stáhnout vaše požadované dokumenty z nabídky nebo z objednávky. Já jsem teď klikla na nabídku. Zde vidíte připravenou nabídku, čili mohla bych i objednat kliknu na stažení dokumentu produktů. Zde v nabídce byly tři položky. Můžu si buď vybrat úplně všechny, anebo zvolit jenom jednu. Dám další krok. Zde si vyberu požadovaný dokument. Může se jednat o technickou informaci nebo kalibrační listy, cokoliv, všechno je vám k dispozici. Já zde zakliknu technickou informaci a dám další krok. V dalším kroku vyberete jazyk, já zde vyberu češtinu a dám vytvořit. A jak vidíte, váš balíček se vytváří. Dám zavřít a vrátit se. Za chvilku, jakmile budou dokumenty připravené, tak je zde uvidíte. Zde dokumenty k produktu. Na to kliknete a můžete si je otevřít v dalším okně. Ještě bych vám ráda ukázala tu aktuální dodací lhůtu. Můžete si ji zjistit i u jednotlivých položek z nabídky, kdy kliknete na jednotlivou položku tím, že přidáte do nákupního košíku. Minutku se to načítá. A přejdu do nákupního košíku a zde vidím aktuální dodací lhůtu. Vidíte pět pracovních dnů, opravdu je to včetně dopravy. Mám zde položku FTL 31, pokud chci, tak ji můžu poptat, čili zaslat žádost o nabídku, a nebo pokračovat ke schrnutí čili objednat. Já vám teď ukážu žádost o nabídku, čili kliknu na žádost o nabídku. Zde můžete zadat, co chcete, například já zadám uh, test semináře, Zde vidíte, co poptáváte, čili košík, tady vidíte dopravu, cenu, včetně přepravného a balného, a daně. A zde jsou další požadavky. Pokud něco vložíte do komentáře, například prosím o zpracování nabídky, ještě před odesláním mi zavolejte. A dáte, přijímám smluvní podmínky a potvrzujete, že uvedené zboží nejde ani do Ruska a Běloruska, a kliknete na žádost o nabídku, tak se to rovnou odešle k nám. Pokud tak neučiníte, sem nic nenapíšete a kliknete na žádost o nabídku, tak se před vámi objeví okno. Minutku ještě se to načítá a pošlete nám žádost o nabídku. Teď bych ráda přešla do nákupního košíku a zde bych zadala položku FMU 30 a podíváme se na samotnou konfiguraci. Dáme dokončete konfiguraci a zde zadáme parametry té konfigurace, co vlastně poptáváme. Čili schválení Elektrické připojení. Dáme zde zadám nějakou konfiguraci. A dám odeslat. Vždycky musíte kliknout na odeslat, tak abyste tu položku viděli v košíku a abyste viděli cenu i dodací lhůtu. Zde, když jste v košíku, tak se vám tady zobrazí podrobnosti toho objednacího kódu. Zde vpravo vidíte náhradní díly nebo výkresy v kedu. Když kliknete na náhradní díly, tak můžete do košíku vložit i náhradní díl. Já zde například vložím elektroniku a přidám ji do košíku. Jak už jsem říkala, další novinkou jsou seznamy oblíbených položek, takže takhle mám položky v košíku, mohla bych přidávat ještě další a uložit si tyto položky do seznamu. Kliknu na uložit do seznamu. Už jsem nějaké seznamy vytvářela, čili mám možnost buď toto je vložit přímo do už vytvořeného seznamu a nebo vytvořit seznam nový. Kliknu na nový seznam, dám sem test a dám uložit. Vždy, když se chcete vrátit na to původní okno, tak kliknete zde na můj endres a hauser a tady vidíte své uložené seznamy. Já mám zde ten test, jak jsem říkala. Tady vpravo kliknete a můžete tyto položky jednoduše přidat do košíku. Případně můžete ten seznam smazat nebo upravit. Já si kliknu tady na ten seznam, na školení, zde je spínač a přidám ho do košíku. Tak teď jsem přidala položku do košíku. Tak minutku, ještě se to načítá. A vidíte, že mám položku v košíku. Když bychom chtěli tuto položku přímo objednat a ne poptat, dáme pokračovat ke shrnutí. Zde vidíme fakturační adresu, dodací adresu. Jak už jsem říkala předtím, můžete ji jednoduše změnit tím, že kliknete na Dodací adresu. Zde kliknete na Nová dodací adresa a vyplníte Novou dodací adresu. Já zadám adresu naší společnosti. A dám uložit. Tím se vám tato dodací adresa uloží a kolegyní uvidí na logistice. Zde vidíte, zda-li chcete částečné doručení položek, případně kompletní dodávku. Zde máte dodržování obchodních předpisů, dáte pokračovat k cenám. Zde vidíte ceny přepravné a balné a pokračujete ke schrnutí. Zde zadám specifikaci. Případně tedy označení té objednávky. Dám test a dám objednat. V posledním okně se před vámi objeví opět komentář. Zde nám můžete také něco sdělit. Zde se většinou uvádí, pokud se jedná třeba o částečnou objednávku, že neobjednáváte třeba všechny položky, můžete sem napsat číslo položek, které objednáváte, případně nám sdělit něco jiného. Zde můžete nahrát i vaši objednávku z vaší společnosti. Dám přijímám slovní podmínky a že potvrzujete, že toto zboží nepůjde do Ruska a Běloruska. A dám objednat. Ano, dám objednat. Tak, teď přejdeme zpátky. A jsme tady v objednávkách. Jak vidíte, máme tady objednávky, vidíme jejich statusy, že se zpracovávají. Zde vidíme i objednávku, která je potvrzená a která se bude teprve dodávat. V této potvrzené objednávce se můžete také podívat na sledování zásilky, takzvané klasické trikování, tak abyste věděli, v jaké fázi je ta objednávka. Zde už je potvrzený termín dodání. A samozřejmě, jakmile se zboží odešle z výrobního závodu, tak můžete opravdu sledovat, kde ta zásilka je. Tak já se ještě vrátím na původní okno. S tím, že ještě se podíváme do nabídek. Tady vidíme zase statusy nabídek. Zde vidíte dnešní test semináře, že je ve fázi zpracovává se. A zde vidíte tu původní nabídku, ze které jsem vycházela. Ta má status Připraveno a mohla bych s ní taky objednat. Pokud bych tak učinila, kliknu jednoduše na Objednat. Minutku strpení, ještě se to načítá. Vidíte, že je to označené jako poptávka čili nabídka. Zde vidíte v košíku položky, které jste poptávali a my jsme vám je nabídli. Zde vidíte dopravu. V zemi původu, ceny, včetně dopravného a daně. A zde vidíte opět další požadavky, komentář, případně zase můžete něco přiložit. Kliknu na Přijímám sluní podmínky a potvrzujete, že to nejde do Ruska nebo Běloruska. Opět můžete kliknout Objednat nyní. A to je z interaktivní části všechno. Teď se zeptám, jestli jsou nějaké otázky. Ano, pár jich tu máme. Takže první otázka je, jestli chápu, že stačí jedné přihlašovací údaje na všechny portály. Ano, jak už jsem říkala, registrace je pouze jedna, takže vám opravdu stačí jedné přihlašovací údaje. Další otázka je, jak provedu změnu nabídky. Tu bych se vrátila o krok zpátky zase na naše stránky. S tím, že tady vpravo vidíte, že jsem přihlášená. Kliknu zde, tady do nabídky a ukážu vám změnu nabídky. Kliknete na nabídku a zde dáte žádost o změnu. Dostanete se do košíku a tím provedete tu změnu. Ta změna se nám odešle. My ji zaregistrujeme, zpracujeme a opět vám pošleme nabídku zpátky. Další otázka: jak zjistím dopravné k jedné položce? Dopravné k jedné položce, například z nabídky, zjistíte tak, že opět jdete do nabídky nebo případně můžete rovnou do nákupního košíku, kliknete na požadovanou položku, přidáte ji do nákupního košíku a abyste zjistili, Doprav, dopravné, tak uh, musíte tuto položku uh, musíte klik, kliknout na pokračovat ke shrnutí, čili ji objednat, tak abyste se vám ukázala cena za to dopravné. Zde vidíte cenu dopravného. Přepravné a balné 310 korun. Další uh, otázku je, kde získám dokumentaci k jednotlivým položkám. Technickou dokumentaci můžete získat přímo v té nabídce, jak už jsem ukazovala kdy jste si stáhli ty dokumenty k tomu produktu. Případně se samozřejmě na tu technickou dokumentaci můžete dostat přímo na té položce, třeba zde v tom nákupním košíku, že kliknete na položku a tím se dostanete na přehled přímo na našich stránkách. K tomuto přehledu se dostanete i bez přihlášení a zde v sekci stahování se dostanete na technickou dokumentaci, zde v Zde je návod k obsluze vlevo. Tak další otázky už nejsou. Tak tímto vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli jakékoliv dotazy, tak budu ráda, když mi kontaktujete a budu se těšit u dalšího online semináře na viděnou. you mm -hmm.